Takže čau lidi, dneska tady mám video, jak sestavím svůj vlastní bunkr. Já už ho mám rozstavěný docela dost a tohle je má vchodová cesta, jo? Tady máme vyrobený most ze dřeva. Tady jsem si udělal, tady když mám žízeň, tak si můžu tady načepovat hezky krásně čistou vodičku. Jo, studená, lesní. Tak a jdu vám to tam ukázat. Tak. Já mám s sebou hrabiata. Tady mám špalek, dřevo, další dřevo, ale my jdeme sem. Tak, tam nahoře je můj nedostavený dům na stromě, který se bude tento rok dodělávat, a vedle něho jsem si chtěl postavit ten bunkr, abych měl jakoby dvě skrýše, jo, hezky na parádu. Takže jako první se podíváme teda na tento bunkr, neboli dům na stromě. Jo, je tady bordel. Ale jinak jako pohoda. Jo, jsme velice vysoko. Teď se bude dodělat střecha. To se tu uklidí. A asi tady budeme mít nějaké posezení. A tady odsud můžeme vidět už můj krásný to bunkr, co jsem postavil. Tak já slezu. Jejda, jsem se tam dal do kamery prst, no nic. Slezeme si dolů. Já mám tam udělaný přírodní žebřík. Tady máme nějaké ještě latě. A udělali se nám tady mravenci, no nic. A to jsou nějaký černí, hej. Co ti dává? Nějaký černoši, hej. No nevadí. Takže. Tady to asi moc nejde vidět, ale jsem si vykodil cestičku. Tak. Takhle to nějak vypadá. Já si myslím, že jako to je mega stylovka. Jo, ještě tam budu dostavovat to, protože když bych šel tady, tak to ještě není dodělaný. Tam bych chtěl udělat takový okno, jo. Takže tak. A jdeme dovnitř. Tady máme hezky dveře. Tak. Tady jsem si dělal omelety. Tak, tady se můžu sednout. A chill. Pohoda, hej. Moc nejde ani přes to vidět, takže je to jakože krytý docela proti zvěři. A prozatím je to vše. A další týden nebo o Velikonocích vám to ukážu, jak to dopadlo, protože já tady nebudu. Já jsem teďka jakoby u tety, takže se vám ozvu. Za 14 dní. Sice ten vchod je trošku maličkej, ale v pohodě. Tak, asi borci, zdar.